Vítám vás u tohoto videa na kanále Rychlé tutoriály. V tomto videu návodu si ukážeme, jak můžete zvýšit FPS v Robloxu. Nejprve půjdeme na stránku GitHubu, kde si stáhneme Roblox FPS Unlocker. Odkaz bude v popisku videa. A na této stránce se jdeme níže, můžeme tady vidět nejnovější verzi a pod tím si stáhneme hned tento první zip soubor. Zde si to můžeme přetáhnout na plochu, na ploše na to dvakrát klikneme, no a po chvilce se nám to automaticky stáhne do počítače. Když tady vpravo dole klikneme na tuto šipku, tak můžeme vidět, že už je to tady aktivní. A klikneme na tuto ikonu levým tlačítkem. Vyběhne nám tady tato tabulka, ve které si to můžeme různě nastavit a my tady klikneme na možnost FPS. A zvolíme si tady 360. Následně si spustíme Roblox a toto by nám mělo výrazně zvýšit FPS.